52 cm w ciągu taką do wróci do 23. Szczucimy 321, 3 do 12. W środkowym biegu w strefie wody wysokiej i wynosił w Raciborzu Niedolnym 181 cm. W ciągu ostatniej doby ubyło 11. U ujścia Nysy Płockiej 293 ubyło. Od doučování přes hlídání až po šití či drobné opravy. Burzu vzájemné pomoci můžete navštívit každý všední den od 10 do 16 hodin v prostorách nadačního fondu Trojická 1 Praha 2. Více na www.veselysenior.cz. Radiožurnál je 12 hodin. Začínají ozvěny dne. Srážky a teploty budou do 27 stupňů. U mikrofonu jsou Tereza Tomášková a Jan Bumba. Dobré poledne. Premiér Petr Nečas představil staronovou Národní ekonomickou radu vlády. Na začátku které to jsou? Hezké poledne z úřadu vlády, ano, 6 priorit. Spánien mit Blitzlicht gewitter. Politiku v Evropské unii, podporu podnikání, anebo také... ...az összege megemelkedett 50%. ...podle premiéra Petra Nečase neznamená, že vláda podle doporučení nemůže změnit.